Tak první reakce to byl šok hlavně. Šok, to byla moje první reakce. Snažil jsem si udělat si tak nějak představu o tom, co ho zajímá, asi nějaké zajímavosti z oběžné dráhy Mezinárodní kosmické stanice. V podstatě vlastně o tom, o co půjde, moc velkou představu nemám, i když mám tendenci dělat si na všechno plán A a plán B, ale zjišťuju, že tady budu muset operovat na úplně neoraném poli. Čistě teoreticky určitě ano, čistě prakticky vím, že bych to velice protrpěl, takže to je, záleží na úhlu pohledu. Jak jsem říkal, mě se udělá špatně i na lehátku a od žaludku, takže stav mikrogravitace by na mě působil velmi negativně. Ale čistě teoreticky určitě by mě to lákalo, jako asi snad každého. Neřekl bych, že se těším se, až to bude za mnou, mám trému, doufám, že to dobře dopadne, že se diváci budou bavit a že i my tady se budeme bavit.